Ani jednou, ty vole. Ne, je koment. Kráva. No jasný. Yes, tak tomu jo. Jasný. Paráda. To je škoda. Kdo to až takový třeba bench? Že já jsem, jak půl toho rově bytu. Já nevím, tady kámo, už co. Tak, a pak jsou tak, obyčejní. To bude stejně, že jo? Obyčejní nebo jakoby profi, obyčejní, ale bych chodil do fitka. Já to vypadnu. Že bych chodil úplně do fitka. Asi jo, no. Už co, po pletosu. Pak budeš jít trénovat ještě na Clash? Takže bych trénoval jak vůbec po pletosu. To je vynikající. Jsem byl takový fitku, jak se... Jak co? Jsem byl fitku, teďka, jak jste tady vypálovali, že byl jsi to dělal. Byl jsi cvičit? Jasný. Jo, dal jsi, trénal jsi? Jasný. Perfektní. My jsme žrali. Trošku odpočinkal, trošku mi byly záda, víš co, 45 roků. No, 45 roků. Synu, počkej, ty vole, synu, až ti bude 45. Jsem vyfáral nějaký prášečky. Jo, dal jsem si. Tak. A co jsi cvičil? Cvičil jsem bicepsu zádus. Jo, jdeš to? Dobrá ta volba. Tady třeba prsa záda, ramena ruce a pak nohy, ale dá se cvičit záda, bicáky, prsa, ramena, triceps. Zítra mám prsa, ramena, triceps. Máš to dobře postavený. Zase nohy. Dobře postavený. Želítkos. Máš to dobrý. A nezapomínat pres. Tak, myslíme o objednatí bolca, ty jsi už nás a žasni. A je to tady, bávo. A bůda, ty. Jo, počkej, já jsem na druhou stranu musím jít. No smoking. Yes, takže to znamená, že jen doutní kusy. Tak, máme to znamen stopenč. Musíme má. Máš tady mužičku. Máš. Hello. Ježišmarja, pim. Tak, děkujeme. Dobrý auto máš, kámo. Nice auto. Good. Nice auto. I'm making a video. Yes. Your name? Sofian. Psychopat. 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 Czech Republic, Czechoslovakia. Czechoslovakia. Tak to je Zeus. Zeus NPC. NPC, opat. Tak jsme představili konečně už Zeus NPC a my tedy my jedeme katakomby. Takže teď pojedeme 20 minutes. Sanitkos. Tak to může kolik tak? 15 kiláčků. 13. Jo. To je nezvyk, tyho se jedno mají vlevo. To je fakt nezvykos. Co mám dost? 16:10 na Maltě už pomalu začíná z Leninka zapadat san. Myslím si, že to je kolik, půl šestá, ne? Bude už tma. A my jedeme směr katakomby. Tak lidé, jsou takové úzké cestičkos. A pokud teda jede vozidlo, tak musíš vycouvat. Aha, co teď? Takže dáme si to libe. A musíme couvat. Vidíš to? Co si o tom myslíte, chlapi? Jo, tady se storíčka. Storíčko je divokos. Chcou kadit hrozně. No tady se ještě hrozný puch. Uf. Smrad dost tady. Tak si řekneme, že prdíš. Fart. Fuj. Kolega má něco takzvaně se střívkem. Čiu. Co teď? Jo, stihli jsme to. To tady fakt jako úzký, víš, ty silničky. Takže brutálost. To je nějaká zkratka tohle, to si myslím. Aha. Si to chci uvidět, tak radši jdou dospoň. Pak couvají 68krát. Ale my stále jedeme do nás. My jsme se dívali s Zeusem. Zeus. Jaký tady jsou platy a vlastně tady průměrný 38 tisíc. Je to podobně jako u nás. Je to pravda. A nejvíc placení tady jsou lékaři, 2 kilo zhruba. Zdravotní sestry, kilo. Právníci, ale třeba číšníci, to je nějaký třeba 30 ne? 25 tisíc. A nejméně člověk se byl nejméně za profesi. Co tam bylo člověče? Prodavačky tam je taky málo, Třeba kolem 20. A nevíc, tady má opáteček. Můžeme říct kolik? Necháme to open. Pim. Výhledově. A když si jíždíme k moři, to bude nejde u moře. Ta kombi. Jo, to je záře.
opravdu dneska. No to je hezký to. No. Teď je blíž, ale nebude větě vidět. Máme jeden vlas. Bye bye. Bye. Tak, jo. Jsme někde. Nevím přesně kde. Ale mají tady být někde katakomby. Pokud tady nebudou, tak to necháme open. Co to je za zvukos? Nechce. No jo. Za zvukos. To není dobitý, ty vole. Farma nějaká? Takže teoreticky... Támhle někde? A prakticky nevíme. Co? Vidíme do vás. A žádná cedulost, nic? Jo, tady to vidíte doleva. Jo. Nám to no, tak to Erik vymyslel. Zeus. NPC a minulý vás. Žádný vstupos není. Jeden podle navigation. To je nějaký bugger. Nebolice. A tam by to ukazovalo vlastně podél, takhle dokola. Tam je ty baráčky, taky to je možná vstupos. Tamhle vidíš, ta pevnost taková, vidíš to tamhle to? Vidím, no. Jinak vlastně tam je teorie, že turisté se ztrácejí díky mimozemské civilizaci, takže vlastně ITček si bere lidi někam do vesmíru. To je zase daleko. Aha. Tak někam lezeme, ne? Tam je další. Koho? Budovos? A mě ukazovalo? To přešle. Jo? Kde se ukazuje? No. Já nevím, no, kam teda. Tamhle taky něco. Ty jsi Zeus, kápo. No, a potřebujeme někam jakoby dolů se dostat. Já si myslím, že nejlepší je katakomby, jakože budeme někde dole, ne? No, to bylo úplně ideální. A myšel jenom do barákusu. Tak jdeme, já mám stopping. Nařáchlá kočandost, tyjo, ta jela. To je první cyklista, ale co vidíme vlastně? Tyhle to byla kočandost, cyklistka. A jela jakože Tour de Malta. Nicméně tento barakos to není. NPC stále hledá. Perfektní, ty jsi na druhé straně. Nařáchlá kočanda. Tak co NPC? Zpět. Varianta A byla správně. Jo? Tak, my to dáme, neznáme bolest. Ale jako máme zase pěkný výlet, co? Jakože jo. Víte to si aj na pevziček. Čistá obloha. Čistá oblohos, perfektní. No, čistý vzduch. A západ do slunce. Vypadá na řákle? Ty vole, to je na řáklá pilotka, sledujte. Či, to je kočanda. Ty vole, normálně pilotuje. Normálně v minisukni. Chápeš to? Sleduj tu kočandos. Ty jo. Tak to, tomu říkám a jedna pěvězdíček, kočanda, pilotka. No aktuálně letá jako káně, letí do západního Německa. Tak a my jdeme klasicky za kočandou. A teoreticky to má být tamhle nahoře. A jo? Horse! Chápeš to? Počkej, horse! Jsem ještě neviděl. Jak tady letí? S vozítkem. Tyjo. Myslím, my stále žádné katakomby nemáme, ale víme o tom, že tady budou. Asi jsme na těma, asi po nebo jsou ty katakomby. Jo? To je píšou, že? Když máme držet po cestě, jinak můžeme spadlo až 50 metrů hluboko. Miny tady nebudou, ne? No to opravdu tady může pozor, tyhle Zeusy. Herecký. NPC. NPC. Sleduju, jo? Aha. 50 metrů. Perfektní, takže to jsme tady. Jsme správně. Jako mě, je to stopa. Užší než na Golan, než to nebude. Aha. Tak co říká navigation? Navigation říká... Kulový. Posuďte sami. Aha, tak stejně nic nevíme. Jdeme hledat, já si myslím, že ty baráčky mohly být třeba už pod tím nějaký katakombos. Až 50 metrů můžeš skočit do díry. A je to tady. Jsou tam nějaký dvířka? Stupos?
Vámhle zase. Tak co, to je pro Zeuse. 50 metrů, to jsou malý věci. To je ono? Krásně, no. Zeus, pojď na to mrknout. A tady nová je Plzeň, Česká. Pilsner. No jasně. Maj saros. Ale to nějaký dališ, ty. Maj saros. Apa. Co? Co to je? Ty vole. Tak, perfektní. A jdeme dál. A katakomby stále nikde. Kde bys lupos? Stále nic, co jde. Tady jsou náboje. No jo. Tady jsou náboje. Tak to nechceš tady. Tady to prd. Co to tady je? Hrdská židle. Ale katakomby nikde. Teoreticky máme vstup, ale je možné, že tady bude takzvaný close, aby se tam každý nedostal a třeba pak neměl nějaký úrazos. Uvidíme. Za všechno může Zeus NPC. A že co teď? Close? Jo. Takže půjdeme z Jamie back, já dám stopping. Tak, můžeme zjistit tady mi co? Klasický podělost. Podělost to není, protože... Půjčujeme spolupráci. Do půl pátý, open, ne? Do půl pátý, open. Takže my jsme takzvaně v říti a to bychom museli překonat nějaký potos. Ale tam je vchod, jo? Tam je nějaký chrám. No. Katakomby jsou taky zavřený, ale... No. Sám nevěděl, kde pořádně to ukazoval, tam někam. Jo. Říkal o jiných katakombách, takže... A co tak, že o půl pátý se zavírají? Někdo se pochopil? Nebo co říkal? Ne, nevíš. Tady o tom mluvil a tím je zavřený, ale... No. Takže to ví letos dopadá takzvaně zvláštně. Necháme to úplně, víme o tom. Tak si ještě uděláme takový výletos. Aspoň vidíte, že to není tak jednoduché najít katakomby. Ale my třeba něco najdeme, člověče, ještě. Máme ten baráčko třeba. Neříkej. A je tady na jisovně. Takže vám ještě udělám nějaký záběros. Jestli to taky máte, aspoň něco. Když ne katakomby. A my jedeme dál. Tak to je opět masakrodní vejška. Jo. Tak to není nějak zajímavý asi. Jen si tady jejte po noci, víš jak. Jo, to bude. By nebylo vůbec jako zajímavé. No interesting. A tam bychom mohli mají sejít, to by se dalo tady. No, aspoň třeba sejít to. Nějak. To by bylo nebezpečný, ale... Co? To by se dalo sejít, ne? Aspoň třeba ne. Tak, dostaneme se dolů. No. Tak, chceme zkusit ti. Strmé. Takže musíš opatrně. My to dáme, neznáme bolest. A za chvíli již uvidíme si velice zblízko. Doufejme. Cca v polovině. No a chlapáci byli přeneseny vesmírními mužíčky až k si. Čtvrt na šest a krásný sestupos. Najství posové. My jsme zjistíme, jaké jsou panosy. Možná uděláme nějaké koupandos,
Jo, počkej, to nejsme úplně u moře. Budete ještě stejí dolů? Půjde? Půjde, jo? Ty jo, krásný. Jaká cestos? Jak je cej? Jaký chodníček, jo? Krásný, ty jo. Jo, chodníček. Krásný. Tak, já jdu stopping a za chvíli budeme takzvaně down. A poslední metry. Sledujte. Nice. Dosáhli jsme moře. Neboli sí. Parádos. Sice to nejsou katakomby, ale i tak jako nice, i tak nice. Bojka. Perfektní, člověče. Je to nice? Nice. Tak, my jsme jen kochati, vymyslíme další panose. Až sem? Zkusíme. Dej mu polohu. Tak, ale to teda vejškos, protože my jsme teď v dolíku a tam je ještě jeden dolíkos. Takže to je teda nevím kolik metrů, ale hodně, hodně. Hodně metrů. Jo, je tady nice. Jde třeba fotose a ty jste do nás. Slunce rychle zapadá a my tady my půjdeme zpět, neboli back. No a katakomby necháme open. A opátek má suvenýr, který vlastně vydraží na svým streamu. Prost! Panasu, jaké jsou plány? Plány se budou... Budeme pokračovat dál a uvidíme, co tady jdeme. Hlavně civilizace, že? Yes. Ty jsi si chrápal, ty vole? Chrápal, no, ty vole. Bylo 22 roku. Synu. Ty jsi marný. Já jsem dneska byl epicku, že jsi plákal. No pak to bylo. A jízle starý. Děkuji. Tak, poslední záběr osy. Je to fakt pěk, je to fakt najsomný. Najsomný a jedna pěvězdíček. A Malta. Cement, vápno. Já jsem hrozně trapnej. Tak, již jsme vlastně o patro výš. No a ještě musíme úplně až nahoru. Poslední. Yes, poslední záběr asi. Se udělal, perfektní. Půl šestý. A jsme téměř na vrcholu. CCA. A pomalu a jistě se blížíme směr civilizace. Opouštíme vesmírnou základnu. A za chvíli budeme na cestě. Yes, of course. Hello, a máme tady bod, taxi, yes? Tak, mám tam asi muzičku, tam stopping. Ježiš, Baratos! Opátek nám usunul, z lehínka. Tak, dáme si vědět. A streamos. Ebingos. Tak, a my jsme poslední činnosti a večer tady ještě dobro za dvě hodky a rozlučkový streamos. Yes. Yes, dobrý hlas. Aktuálně máme za 5 minut 8. Dáme ještě u opátečka takový rozlučkový streamos. Streameček, který jste dřív viděli na obou channelech, vlastně třeba nejdřív na psychopatickém a pak opatickém. Yes, tak ty sleduj dost. A zřejmě naposled těmito schůdko somy, pokud tady mi nebudou nějaké kapičky, je tam 5 lahviček vajnosu. Zřejmě tady mi to cvakne. Co? Což tady? Už točím. Tak, a je tady Jakubos, perfektní, máme tady 5 lahviček vajnosu, takže to musí cvaknout ty.
komplet 8. Jak jsem vyjednal, aby jsem mohl zprávat? Co? Jsem dal play, jsem volal šéfovi, že no. Sorry, je mi zle, musím pa, jít doma. Počuji, že to nahrávám. To bingo. Nám to nevadí, nevím po slovensku. Jo, perfektní. Tak, víme o tom a jdeme teda na streamos. Pátek už je připraven, mám dneska spínka v autě. Možná můžeme ostříhat ještě. Budeme stříhat, jeden gos? Pojďme na streameček? No, ještě čekáme, ještě čekáme. Jo, čekáme. Já nestíhám ty vole vůbec. No, času dost a budeme stříhat ty. No, tyčinky už se hodí. Avajnos. Teprve ještě dotažu, avajnos. Pokud jste viděli stream ostatní, takže můj syn vlastně vypil pět lahviček, jde sám, něco si dá do bříška, ty moje lahvičko, a on jde skákat do bazénosu. Je bingos. Tak ty se ještě z toho pokakáš, počůráš, to samozřejmě věci synu, běž se vyprázdnit se svých útrop, kde pak je ten Janek bude skákat do bazénu. My jsme dneska byl takový nejsilný streamos, toto je Zeus. NPC a žádný bicákos, který vlastně, pokud mu chcete napsat, tak už Zeus víme. NPC je bingo. Streamos. Z Instastreamos. Nicméně opáteček je malinko znaven, to jsou. Bude tady dneska ještě kakatlivé, čůrat a provádět si další činnost, kterou necháme open, ale víme o tom, že je možné tuto činnost provádět. A já ještě tady budu hrát s váma. Louko, budeme hrát louko. Budeme hrát louko. A my se vlastně necháme opátečka live, jak tady bude s Brikulose, takže já odejdu. A vy se můžete dívat live, posílejte mu penízky. Synovi, už se jdeš, jo, už se jdeš na to? Chceš tam skákat? Skáčeme? Ano, musíš se na to. Takže můžem kludně, však slovo slova. Tak pojď, když si chceš. Pojď se tam vystrat, abych to do bazénu. XD, jo, tak chceš. Ale pak tady musíš to? Chrápat s opátkem. Když je práce? A škobeník. No tak tady nějaký hadrose. On ti dám, co? Tak pojď si dát. To, kde je ten? Zeus. Zeus! Ty sereš? Kde je Zeus? Jak chceš, jak to vysere si to, jak chceš? Chceš si tam skočit? Musím vodu. Tak to nemusí být. Chceš hadrosech, jo? Tak chceš, no. Jo. Tak chceš, no. To je pohodos. Všetko vypil, já neverím tomu. Jo? Ty vole. A budeš mi takový zážitek na míru, no. Skočil jsem si do opátkova bazénu. V kompletosu. Kámo, ta voda je lavová. Tak se to vyser, vole. Tak se na to vyser. To má tak 10 stupňů. Jo, no tak. A boty jsem dej ne. Počkej. Jestli tam pojď skákat, jsem dej boty. To je příliš ládové na to, aby se tam skočil. Tak se na to vyser, pojď. Ať si myslíš, že tam skočil, pojď, vyser se na to. Skočil, jasný. Á, Jakubos tam skočil, teď jsi to viděli. Šup! Ty vole, jsem mokrý, hele, už se převlík, kde se, ty jo, to je hrozně studený. Už tam neskačem. Pět minut tam byl, už tam byl, už se převlík, už jste se na to. Co to je za fin, ty kurva? Nebej na to. Tak koukej, kurva, do píče. Vyser se na to, vole. Vyser se na to. Jako tam skoč, vyser se na to, vole. Na to, vole. Zbytečný. Ne? No tak jo, no tak NPCčko tam skočí, no. Tak to, je, tak to jsou malé věci. Kolik máte? Je to tanka, kurva, píči, top G. Top G. Zeus NPC skočí a perfektní. Takže teď se můžeš tady vyválet o opátkovi. Tak, tak to nemusíš už. Vyser se na to. Počkej. Co? Zeus. Ty taky jo? Čeká, jak jim skočil, tak se cítím trápně teda. Jak chceš, vole, vyser se na to. Kluci se nám rozdováděli, vidíš to, když piješ fajnost. Co? Perfektní, tak. Ty jsi tanka, kámo, ty jsi tam neskočil do píči. Perfektní. Perfektní. Já jsem bol taký, že nevím, či skočím do tej vody, že to je príliš studené. No. A jsem už taký, že... Príliš studené, kurva. Aleluja. Skočil tam, já nechám. Aleluja. Takže už žiadne NPC, nič, prosím. Neč. Toto je nový Top G. Top G. Normálne skočil do bazénu. Tak, ja sa vám stopej, a ty sleduj na vás. Je to tanka, kurva, do píči. A buď chytrý. A buď chytrý. Nebingo. Sleduj to, nebo to nesleduj, mňa tebe zvysoká. Zeus. Ty, kde je Zeus NPC? Ty tady byl někdo se z nich, tak nevím, jsi šel na pokojovost, ale myslím si, že tady asi budeme z linka pomaličku ukončovat ti. Na ním, kde je? Co to děláte, ty vole? Ale kde děláte? Nevím. Nevím, co jsi ztratil, alebo čo? Nevím, jsi šel na to, na hotel už. On šel na hotel. Kde je ten kokot? On šel na hotel. Zas prdel. A nevím, tak jim utek někam. Tak lidé, já nevím, co teda, budeme to tady dělat. Počkej, vole, necháme to úplně. Víme o tobě. Pomož mu nějak.
Počkej, to se malý. Zeus. On šel asi na to, počkejte. Vole, serem na něj. Na víječko. Tak co teda, já si úplně asi kde je? Je Zeus. No, na ní, jo, ano. Vy tady ještě budeš teda? Já jim. Jo, tak tady streamuj. Sekundary NPC. Jdu najít, já jdu najít, jo? Archie. No. Jdu najít, synu, jdu najít. Já budem tu dál, ne? Mám tě rád, synu. Jdu najít. Hlídej ho, ty. Opadel, opadel do chatu. Tak. Ty, kam se zmih? Zeus! Zeus! Tady nějaká mikina, to je tvoje? NPCčko? Tam šel Zeus, to byla. Ona si učíkala na ten, na pokoj, nebo na hotel, mokrý ještě západní Německa. Kdyby schánil, kupuj si merch opat, já ti žádný neprodám, kdyby chtěl, tak si ho taky může koupit, přichopat, bejde. Zde už je tady! Jde! Na, tady máš mikčas, kdyby si schánil. Mám Itálii, co? Jo, jde! On šel na pokoj, mě říkal. Možná tuše, pojď sem. No? Ne, tuto na onem posteli. Jo, počkej, já se podívám. Tak? Jo. Fakt tam je? Tady. Tady, já, já ti říkám, že šel na hotel, se převlíknout. Šel na hotel se převlíknout, podle mě. Asi jsem žil. Co to jsou, či to jsou boty? Ne, to jsou toho syna. Kde je ty vole? Já se podívat asi na pokojos. Tak si stejně už je trošičku dneska minimálně zvláštně naladěn. Ty se budu asi zrobit na hotovost, no. Ty musíš dělat louko. Ty? Ty musíš dělat louko. Jo, žiž, no, tak to pust. Dáme si ze synem a louko. A uvidíme, jestli teda přijde Erik NPCčko a já vstupím. Klepe. Někdo klepe po pátečku. Jseš tady? Jseš převlík? Jseš v pohodě? Jo? Nemáš jeho mobil? Mobil sád? Tady někde, ty vole. Jeho? Ne, tvůj jeho. Tvoje nemám. Tvoj telefon je tu a oba to nevíme. No, už je tady. Budeme hrát louko. Budeme hrát louko. Budeme hrát louko. Levingo! Levingo se má louko. Zeus, NPC a opáteček a to seru. Tak, streamu jsme tady vypli. Je to tak. Čekáme, jestli budeš nějaký žradlos. Budeš žradlos ještě? Bude. Žradlos, nějaké pivo se a uvidíme tady mi, co se vymyslí, nebo nemyslí. Necháme to open. Tak, za chvilku bude Los Picos. Vy tady tady budete. Kyblíček, perfektní. Jdete si Picos. Picos jdete. Co? Drž vluvači. Ne, koš, kyblík. A toho tam má. Koupelna. To se tady věci. Nějaký ve, trošku lita, blivandos. Já se tady půjdu na hotel a... Kyblíko? Kyblíko tady, hlídejte ho. Tady mám štěrbice. Za tři minutky. Tak. Debringos, tak my všechno víme. Jsme dohodlí, perfektní, tady je všechno pokakané, minimálně ve zvláštním stavu. To je hodně zvláštní stav, nicméně Zeus NPC a Jakubos tady budou. Přijede jen pizza, nějaké ještě pivo se, takže tady prostě budou v kombatosu. A já si půjdu po své činnosti, jdu si trošku odpočnout, už to tam slyšíme. Cítíme to až sem. Já jediný chytrý jsem byl a nepil jsem. Ale můžeme říct, že se o něj staráte aj na pevězíček. Je to tak? No. Voní žesky, synu. Víme o tobě. Necháme to open. Nebingo, synu. Potkáme se ještě zavtra. Nějak se ještě skontaktujeme. Co? Pizza? Jo, chalas. Pizza, takže si dáte ještě pizza. To bude tady líta až západního Německa. Hlavně, prosím tě, nezapuchni dveře, jinak se sami. Tak ale počkám ještě. Tak si budeš pro pico, počkáme ještě. Jinak můžeme říct, že pobyt na Maltě byl vynikající, mě to bavilo vynikajícně, můžu říct aj na pivězíček. Myslím si, že i Zeus NPC. A máme na co vzpomínati.
Je tady krásně blahá. Night, sleduj to. Kočko se kočkují. Pizza se veze s pivosima. Já jsem byl chytrý dneska, nebo klobou, dal jsem si omleto, ale to nějaké majnosy, ale kdybych si dal jako ještě třeba o, nevím, 3-4 sklenky víc, tak bych se takzvaně také možná motal až do západního Německa. Jede? Tak já si dám stopping, ještě počkáme, ty se dojde, ale necháme to open. Motorizovaná, jo, to je hodný díl, nech motorizovaná pizza přijela. Tak, běžte se nám podívat, já budu držet dveře, aby se takzvaně nekousovali, protože může tady být průvanus. Syn je trošku v KO stavu, takže si vezmu 5 pivokosů. Picičku, ty jeli doma nějak hodně. To bylo tady ještě zrace, takže západně Německo. Kolik to máte? Jo, ještě máte pivo se? Co? Pico z pivo se? Čálo z toho z hotelu. Kolik to máš těch pic? A tři. Vole. Pro pět lidí. Jo. Fuh, pojď se najít. Ještě možná, ale ne. Pojď. Že? Zlehinko si vydám. Jdu sáku. Je bingo, ty chcanky NPC. Tak jenom zlehinko, ale si jenom dva kousky. Ty vole, voní to je. Voní tak dva kousky si jenom dám a uvidíme to, jestli upátek si něco dá. Opatrně, tady je schodos. Schodos. Já taky. Krátel. No, no, no. Krásný. Ty jo, mám tě. Tak viděl jsi to dní, vole. Zeusí, vole. Tak opátek asi už. Já je to mokrý. Tak, tak to nemůžeš. Tak jdem do toho, dobře, já už rád. Mluvíš tady. Ty tady akorát chrápe a smadíš tady hovnama očkou. Fuj. A bretinama, fuj. Který herec si šel vykoupat do bazaru, aby jsi který byl mokrý. No. Zeus NPC. Jdeme se. Počkej, tak tamhle se dá co sedět, ne? Tady je schod, pozor. Schod. No to je zase ten stromeček. A vy se můžeme sednout. Halo, tady je stůl. Já se rozsvítí někdy asi, jo? Ano. Musí být tady, hele. Perfektní. Tak, ochutáme si tady pizzu, malckou. Ty vole. Ty jo. Počkej. Ty jo, to jsou jako různý. Já nevím, co bude dát. Já vás měl, co jsem ti říkal, těž. Něco mi naklikal na telefonu. Já jsem naklikal, že tři pice, že pome, že jsme pijali. Ty jo. Tak si dáme trošku, opátek asi nebude, viď? Ten by zrastal, že západně Německa, viď? Tak si dáme tři pice. Tak si dáme pice, tak si popivos. Tak, dobrou chutnání, my to necháme ještě open. Jdeme se podívat. Máme už dojeden. Co dělá opáteček? Sorry, sorry. Opáteček. Chvilku tady zval a už přestal řvát. Takže já si usnul. Ale má to ještě žralost, kdyby se zbudil, takže se může najíst. Má to ještě zhruba skoro celou pizzu. Takže to už je s chlapákem, že spínká na pohodos. Asi zimu budu poslední činnosti. Úplně v pohodě spí, v pohodě. V pohodě chrápe, v pohodě. Takže my tady ještě si dáme nějaký konzultingos, jak to vymyslíme, ne? Co vymyslíme. A jdeme vás. Koho? Jeden dost. Tak, ručím se s chlapákama, dejte si ještě tady svůj action. Druhý den opátka. Tak, a já zítra se sejdeme na snídaní asi, dáme si ještě nějaké rozloučení opátečkem. Uvidíme, jestli si bude něco pamatovat, nebo ne, spíš asi ne. Co? Jebingos. Tak zatím jebingos. Tus, jebingos, opátku, necháme tě open. Ale víme o tobě. Tak, já jsem po své činnosti.
Ale už se dokážu bylo dostat ven. Vidíš to? To je taková píčelinka. A to já to už to umím. Perfektos. A nicméně, myslím si, že to bylo krásné výživné, celá pobytost na Maltě. A jedna pět hvězdiček. Dokonce mě překvapilo, že my wife mě poslala na mém streamu Lovakose. Ty. A to jsem mi poslala domů. Tak. Co bychom ještě řekli, vývozové? Zavtra tedy my snídanost, rozloučíme se s opátkem. Potom pojedeme na letišťátko, poletíme letadelkem Kánětem do Anglie. Ne, Belgie. Ty vole, Broukos. Ty jo, Broukos. Hele, jak běží, Broukos. Sleduj ho. Broukos. Možná se i převtěle mají snaros. No a potom z Belgie se přesuneme na letadelkem Kánětem do Czech Republic. Potom já zjím vláčkem, kolejáčkem, at home. Nicméně my to necháme stále open. Tak, pivosové, a náš Zeus NPC se tady velice rychle ostrojil. To jsou malé věci. A já si dám ještě samozřejmě protein z nutrition chopu. Dej kód psychopat, dostaneš plakatos, slevu a dárkos. No. A tři bombony čokoládový. Půl desátý, opět najsilní to dej. San nám bude mávat na cestu. Tak, už tady přišel Zeus NPC. Tady si musí balit mokré to hadrovce. Jak to šlo? Co? Jdete za sebou opakovat tuto action. Výhledově. Jdeme na snídaní? Jdeme se na dělat. Opátek. Opátek dělá ještě chrapos, jo? Opátek. Asi ještě. Tak to necháme úplně. 11 hodin a poslední záběr si z Vikýřku na Maltičku. Půjdeme zřejmě opátečka ještě zkontrolovat, jestli se zbudil. Jestli nedělá chrapos. Tak. No a pomalu Čechoslovaky letadelkem Kánětem. Do zemi, nevím, a je to tady. Posledních pár minut a budeme se loučit ti, jak ti je synu, jak ti je synu po včeličku. Na hovno, ale do fitka, že jo, že musím se schopit, neznám bolest. Potátovi, ty jo. Co bych chtěl říct, celé je této action. Kdo tam máže? Nějaký míčko z čemu? Jsi Pepa hodil? Jo. A tady je Pepa, nazdár. Čus, loučíme se s Peposem, bylo to krásné, výživné. Bavilo tě to? Jo, asi tebe nic. Pepa, taky koukal na stream, ale. Jo, koukal jsem na stream. Jo, koukal, no, jak tam dát spal. Malinko. Tak, my jsme určitě, synu, děkuji, čau, perfektní. Čau, lečí, zdravíme fanoušky hlavně Opata. Nejlepší. A nakce do očí. Nakce do očí, děkujeme. Sponsoringos. Děkujeme ještě děkujeme. Zeus NPC. Yes. No a my jdeme do vás, klasicky Jebingos. Jebingos. Comments. Jebingos. Jo, už tam není. A poslední okamžiky, kdy můžeme ještě vidět Los Maltos. Myslím si, že tato výprava byla vynikající a jedna pět hvězdiček. Ještě little pohledost na moře. Tak pan pilot má teda jiný názoros. Děkujeme. Ne, počkej, musím ještě poděkovat. Děkujeme na chce do očí za vynikající výpravost. Náš Zeus M. Musím jít trošičku, ale já ještě jednou, neznám bolest. Tak a vlastně poslední záběrosy, až se překlopí teď, to je ve scénáři letadelko Káně. Krásné. Once again, obrovské díky na chce do očí všem fanouškům, samozřejmě mému synovi, Opátečkovi. No a těšte se na další výpravos. Comments.